Tak čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 7. dílu naší Survival série, ta druhá série. A jak vidíte, tak jsme tam, kdy jsme minule skončili, akorát já jsem ještě malinko, ale jenom pak malinko hrál za kameru a natěžil jsem 20 obsidiánů. Takže dneska bych sem navrhoval, že teďka byly takový dva díly stavicí, jsme se tady věnovali stavby našeho domečku, čili dneska bych sem to viděl tak, že jsme zkusili třeba jít do pekla, co ty na to, se podívat. Ne. Hej. Můžem? Samozřejmě. Aby jsme si zase něco natěžili, měli tady takový nějaký inteligentní osvětlení, protože ty trošky se mi tady k tomu našemu designu moc nehodí. Tak to je iba dočasné ty. No však jo, však dneska to uděláme, že tady bude už kompletní. Tak jo, čili no, já si pouštím stopky. Dneska máme pondělí 11. května, 4:45 odpoledne. Se hodil most. Však tady udělám, tady zase udělám já most, to je zase můj projekt. Ty budeš dělat sklad, já most. Takže já si uklidím malinko inventář, protože to už mám šíleně. No, aha, tak my máme plný čestky, či já udělám další česty. Urobí jednu. Jednu? Proč to je hojná point a tři craftingy? Počkej, jeden crafting si zoberem já, jeden dám těbe. OK. Vem point a ještě tak udělej zapalovač, jestli můžeš. Tak. Tady dám dřevo. A iron zoberu. Dřevo je když tak nahoře, jo, tak to tam když tak zkus nějak přetřídit. Tam máš dřevo. To počkej, tak dřevo. Tu je dřevo, kde dřevo? Sadinice dřevo? No, tak teoreticky by to mohlo být. Uhlí, nepotřebuju. Čili to uklidíme takhle. Máme už 4 enderperly, počkej, jsou sugarcany. Sadinice dřevo. Počkej. Už tam byly ty sugarcany. Čo? Tam byly sugarcany v té česce. Počkej, hlínu, nechám si stack, 16 uklidím. Počkáme, že funguje. No funguje. Hej! No, tak polej to. O, tak, dobře to do toho natekla. Tak já vezmu ty obsidiány, jsou v česce. 20 obsidiánů. Ty vole, já dám aj tu do tej druhu něco. Kam jsem dal ten diamantový krumpáč? Kurňa, kde je ten diamantový krumpáč? Měli jsme 7 diamantů a ze 3 jsem udělal krumpáč. Kde je, more? Já jsem tu nehral. Goro. To já taky někde. Ale nic, co jsme teďka vytvořili tady. Kudy, tak buď to jsem slepý, nebo nějaký bůh. Ty akacie sapoňky vyzerají celkom divné v tom těch checkpackům. Co zvykneš? Tak, co to je? Dandelion, no to jsou ty pampelišky nějaký. No nic, tak já to zkusím zatím někde postavit, kde bys to tak viděl? Nevím, je tu to triedím ještě trošku toho jiné. Počkej. Jinou jsem dal do té spodní úplně. My nemáme kobol. Máme kobol, ne? Ne. Kudy my nemáme ani kobol. Já si musím... To bysme ještě nějaký kámen museli mít. My nemáme nic. To je prostě... Ach jo. To je prostě úplně. Já si musím nakopat kobol. Tak běž, tady jsou českývky. No, ty jsi tam. Tak já zatím zkusím někde postavit ten portál. Postavíme to třeba... Jakoby mají tebe rovno. Díky, ale já mám ještě tak 64 hlíny, takže já mám teď tak nějaký boky, ale můžeš. Ten zvuk, když se ti rozbije ten krompáč, jak jsem to první raz počul. Já jsem sám, kámo, tak zlákl. A prostě nazývám, já pozrím okolo seba, ty vole, tak ma trhlo. A ty vole, prostě tam nějaký dýlin začne kričať, more. To zaboval. To ten, jak se volá. Toto vyrábo, ten češírpek? Kevas? Kevas, ty svíňo jedna. Ještě máš štěstí, že z Belgie a nerozumí ti. Jo, vím. A nebo že bych mu to řekl? Lezeš. A čo mi urobí? Koro, doufám, že tu brokovnicu ještě nemáš. Co? Nič. Doufám, že tu brokovnicu ještě nemáš. Asi nebez ti bývám. Neboj. Nebez ti bývám. Dobre, já si ještě robím to. Chceš aj ty brnění? A jo, vidíš, brnění jsem chtěl si udělat. No tak můžeš, můžeš již tak vyrobit všechno, protože mě tady celá chvilku odejde, co mám na sobě. Ne. Tak
Tak, tady bude takhle pěkně portál. Tři. Ho, prostě mi to Raz, vyšlo. dva, tři. Jsem Raz, vypočítal. dva, tři. Aha. Jo. Kde jsi? V kopci. Aha. Tři, čtyři. Aha, A kompletní kopec kde? tma. Velký kopec za barákem. Já vím. Vači, aha to. Stavím portál. Zkouším teda spíš stavět portál. Raz, dva. Podívám, co jsem si myslel, že jsem to vypočítal. No, pojď. Když postavíme, pak mě náš průpa. Kde jsi to... Aha, vlastně to je jedno. Ty jsi A to roboty, debil. proč? Co je špatně? Vodu, potřebuji vodu. Aha, vlastně to Umřu. je No dobrý. jedno. To je vlastně jedno od 1.7 jsem No, to. vidí. My máme co? 1,75. No, veď, dobré. No, ale na semičky. Dobré, už ticho budem. Jsem se nakupoval i 60 kobů teďka, jak jsem to dělal. Pojď puchti do mě 5krát. Proč pětkrát? No, vybornění. 1, 2, 3, 4, 5. No. Do těba kolko treba. Uf, já nemám zapnutou durability. Tak zapni. Počkej, to je jak E3H? Aha, já jsem to akorát zahodil. Tak se ještě tak prostě podívej. 30. A tady to? Kahoty? 15. Tak pojď, já tě budem bouchat, čo? Tak můžeš, ale jestli mě zabiješ. A já nechci do portálu. Ale tady můžeš. Kaloty jsou skoro pryč. Povesej, keby něčo. Kaloty praskly. Ten zvuk. A No. čistka. Tak vybrzo. No dobrý, stačí. Vše pryč. Jak se to rozbilo? Mlá. A pečery nejsou zapnuté? Mám zapnout? Klidně, jestli chceš. Máš Abys ti jedlo? pak musel. Co? Máš jedlo? Jo. A ještě skočím uklidit ten obsidian, ať s ním nemůžu. Ještě se bude hodit na enchant. Normál, to je... Dvojka. Kira, dáme třeba sem. Tak zapol jsem to. Jo, vidím to. Se difficulty na už po mě jdou. Běž do pekla, běž do portálu. Aha, to jsou Běž. ty villagery. Jo, Hej, zavřeme si jich někde. Pojď. jo. Jo, a kde? No, Tak jdou po aby... mně, tak. Zkus to nějak. Oni jdou totiž po mně, tak bacha. Tak dobré. Jak já je taky zabijem, pak někde najdeme vesnici přímo, Ne, ne? ne, ne. Pojď tu ku mně. No já jdu, ale dáme třetí a ten už není. No a tak pojď tu ale. Taky jde pomoct. No tak... No to... Ty jsi dobrý. No teraz je lag. No pojď tu ještě Já raz. se snažím, ale nezabíjej. Kam? Tudy? No, jsem tu, tak co chceš dělat? Tak. Aha. Ne, No. oni No, skáču. oni se totiž obcházejí, že jo? To jsi nedomyslel, chlapče. A ještě skeleton. Hej, takých zombíků. A proč jdou všichni po mně, kurňa, fix? Tento Tak je jeden. aspoň zabij. Ne, tak počkej, chcem zavřít. Na Tak to co? Jsou nám skoro k tak ničemu, pak najde nevím. vesnici přímo. Ale. Nejsme na skyblocku. A tak dobré. Dobrý. Ty dva klíče na skeletona střeše a Enderman. Čo? Na střeše. Bacha, za tebou, To čo bolo? za tebou pavouk, za tebou pavouk. Ty vole, já jsem zvěstko jak debil. No, zaslyšel. A je to natočený. Pojď, necháme je tam, Já jsem skeleton. se svěřil z lako toho pavouka. To bylo, že taky bylo. Ty po... No tak si Můžu úplně tě co? kupíská jak myši ti pavouci. No veď, a skeleton, dole, creeper, No, dole. schoď nám je na patro, ať ještě neschořej, viď. Ne, to bouchne podle mě. Creepy nesoria. Dobré, No, jdi. creepři ne, právě že ty creepři neschořej. Ale skelet to tam taky neschoří. Tady spawnu, prosím tě. Ty jak tam zvěsko. A tak kamo, jak jsem se zlakol. Za ti to věřím. Aha. Tam už vidím čuníky, glowstone, Mě se stuff. seklo. Oh, dobrý lak. A do prčic. A do prčic. A prčic. Ha, Máme trefil. hrát? Máme hrát? Tam je hnedka hrát. Vidíš A ho? gaz Hele, mrtvý. ten viděl jsem, jak spadnul. Ale spadnul do lávy, že se mu nic nestalo.
Děje? Co? Kurňa, dávej bacha. Kámo? Dávej bacha, ka. Co děláš? No, jsme v prdeli. Hej, proč do něj střílíš, seš? Tyjo, teď nás tady zabijou a už to vidím. Co je tady? Ale kvarc? No, já mám kvarc. No však už je tady pigment, tak jsem radši nechal do té jeskyně. Kde? Tady v té jeskyni u portálu. Ahoj, poznáš ma? A on to neviděl, pozri, vidíš, že na mě utočí. No tak na mě neutoč ty na ně, nebo tady ještě umřeš. Já jsem roztočil, utočil. Máš jenom železný brnění. No. Zapomněj. Tady je kvarc. O, hodně sousendu, moc sousendu. Hej, tuto muzika je dobrá. Taky to slyšíš? Mě tady taky začalo hrát. Tady buchl asi ten creeper, nebo creeper gas. Creeper. No, taky jsem jednou z toho, že jsem vešel do pekla a tam u portálu čekal hnedka creeper. Do pekla. Tamhle dole je, bacha hlavně. Kurňa fix. Tamhle dole je hodně kvarců, my jsme se měli nějak dostat tamhle dolů, k té pevnosti. Hej, tam je magma cube. Jo. Na, tam je magma cube a ty mě málo schodíš dolů. No, hej, kurňa, víš, jak já jsem se lek? Pod náma nic než láva. A ještě, že aspoň nemám ten obsidian u sebe. No tak na co mi tu vlezíš? Tak já říkám, tam je dole magma cube, pojďme k radu. Ne, ty toho ode mnou podkopeš. No já jsem ti neviděl, že tam si. Jdeš, obě jsem kopal kvarc. Já tady mám teďka nějaký kvarc. Ty ale kurňa, já jsem ještě teďka vytlučil srdce. Hej, zase ta hudba. Taky? To je dobrá. Jo. Ne. Ale jak to začne tu jeskat, tak, jo. To jsou glowstone, něco se vykopu, hnědovo to budem potřebovat, skoro nemám si uktač. Já debilný oheň. Tak si uktaš, že ještě nemám ani postavený enchant. Gastík, ty hova do jedno, kde jsi? Taky ho slyším, ale nevidím. Ej, já jsem se radši dostal k tomu hradu, jenomže ne... Jo jasně, už asi vím jak. Z druhé strany. On to půjde. Aha. Jako penke. Ve skrinu musí jsou řadnice portálu. A tady je dole Cloudstone. No, nebo ho tu kopem. Já však jo. Ty jsi měl vyčeraval a mám 38. Jenom 12, tak chceš ho dát? Tak daj je to, z toho že ti budu. Já už myslím, že po nás jde pigment. Počkej, jsem tam viděl za sebou něco skákat. Máš ho tady. Máme už 12 goldstoneů. Výborně, na osvětlení prvního patra. Ještě budem potřebovat věc na čo? Aha, to je kvarc, vykopím. A tu ej, tady je taková blbá díra, řekni, jak se tady má dostat. Kurňa fix. Jo, teraz tu přijde pigment a má schodit dole, kámo, mrtvý jsem. No seš mrtvý, když na tohle přijde ten pigment. Kde jsi? Kde jsi? Nevidím. Jo, tam asi. Tam jsou ty viděl skeletony dva, já. Jo, a já tam vidím Blaze. Jo, už vidím i ty skeletony. Já vidím i ty skeletony. Já vidím tam Blaze. Vidíš tam toho Blaze? Počkej. Aha, tu se bude dole. Acha, tam neskákej, tam neskákej. Ale čo? Umřeš. A jak se potom chceš dostat zpátky? No, kurňa, oblok míň. A byl bys v hlavě, kámo. To bylo vypočítané, prosím. Aha, tam. Jo, to jsou jak ty kvaplě v tom, v jaskyni. Co? Skákaj. No tam jsou. Já z toho vyjdu, já se bojím. Já mám jenom... Já se musím aspoň dojíst, čekej. Pojď. Bacha, gas, na pevnosti je gas, tak bacha. Už tam zase není. Já se bojím, že to neskočím, čekej. Já ho nemůžem trafit. A už otí sem, a jsme říti. Jak? Zekr všetko trafí. Já zkusím najít tady nejužší místo a zkusím tady postavit most, pak se nějak dostaneme nahoru. Skáč tu. Čekej, já si postavím most, pak stejně musíme nějak zpátky. Tak už tu udělám dvě práce jednou ranou. Pojď skoč tu, tu doskočíš. Ne, čekej, já už si stavím most, dík. Já zastřelím s tam, ať... Ten zvuk jedině. Pigman, ahoj. Ty byť dobrý, já doufám, že hej. Tak, pak tady nějak postavíme sloupy. Hej kurňa, 40 díčka mi to ubral nebo kolik. No. Hej, jak už je tam dobrý. Tam je dole se dostat, tyjo, tam je kvarce.
Ale já jsem hledal, že ten kostum tam je dobrý. Jakoby A teď jasně, i že... kvarc tam je. Já zkusím nějak se teďka dostat k té pevnosti, uvidíme, co tam na nás čeká. Minulý sérii jsme vlastně pevnost nenašli, co? No, ne. Jak to řadí, ty jo. Gast, bacha, gast, nahoře gast. Aha, tam je boys. Nalevo, gast, nalevo. Tam je boys. Já vím, tam je boys, tam jsem ho viděl, však jsem o něm já mluvil. A já. Tam bude spawner, hej, tam bude spawner asi. Kde? Kde máš ty spawny? Počkej, Spawny počkej. Opic. Aha, tam je ten vider. Jo, vidím ho u té lávy, vidíš ho tam? A tam je další. Za tebou, u lávy, jak teče ta láva, vidíš ho? No je tam, aha, gast. Ale tam je taky vidět, ale to mám tam i. No tak počkej, pojď tu vytěžit ten kvarc. Čekej, tak já jsem si doplnit srdíčka, já mám 4 srdíčka. Tyhle. Už jsem myslel, že jdu na tebe. A ne, ale jako vedle mě tak stálo dealin. A oh, bacha, už střílí něco, ne, to střílí Brace, kurňa, na to střílí Brace, ne, ne, oni byla střílí oba dva, pomoc Zekir. Šmejdi, táhněte do prdele. A co ho hitlo, něco ho hitlo, už je ka... já hořím. Je, magma cream. Je, si. Tu? Je. Ne, co to? Je, si, portni se a buď. Já jsem kousiček od tebe jsem tam šel. Já jsem šel furt rovně jakoby podél pevnosti. No já nevím, že si. Mám se portnout? No tak já nevím, či to pojde. Vyzkoušej. Na čo si... Aha, já vidím. Kde si umrel, pojď rychlo. Mě tu XP, jdu ku mně. No. Jo, tu jsem umřel, tak. Mě tady odstřeloval, mě tady všechno odstřeloval, to není fér. Tak se skrýjem. Všechno? Hop, hop, snad jo. Tak se asi skrýjem mě. A jsem ani nestih. Jsem si říkal, magma cream, dobrý, ale já jsem se nevědomožoval 4 srdíčka. Aha, tu je nějaká jeskyně? Kde je ten magma cream? No, magma cream, úplně, jak se jmenuje taková ta koule. Nevím. Jedná, tady po mě skákal, proto jsem umřel. Protože jsem hořel a on po mě skákal. On tady někde bude podle mě, pokud se nedospawnoval, to je blbost. Když tady byl ty, tam je jeden, to není on. Přes roklinu. No to si. Jakoby jak tamhle koukám. Aha, tam je, jdem na něho. Bacha, ať neumřeš, ať tě neschodí do ohně zase, jako mě. Skončil bys jako já. Aha, tam je ten, boys. No tam je blizu hodně v té pevnosti, to... Tam možná bude spawn? Aha, tu je ten, magma kube. Tak pojď. Kde jsi? Jo, tam jsi. Jo? Hej, mě došlu. Hej, tam jsou dva, tam jsou dva. A to je malý. Aha, je lak. Zase? Jo. Tak ty vole, je tu zomrím asi teraz. Dobrý. Ty vole, sorry. V pohodě. Bacha, střílí po nás. To. Hej, střílí. Střílí? Ale střílí, slyším kesta. Jak po nás střílí. Aha, to je ten jeden. A tady byl dole ještě druhý někde. Tak díky, že jsi ma hitol ještě. Já jsem tě nehitnul. Tak mám jeden ten magma cube. Magma cream. Já mám... Já, počkej, já nemám žádný. A já jsem tě teďka nehitnul, přísám. Fuj, ten gaz mal sed je. A fuj. Hej, tady prostě lidi tady takový ty vzduchy. Ty jsou tady pěkně na part. Hej, tam je možná bude, ne, tam nebude spawn. My musíme najít v té pevnosti ty spawny a budeme v pohodě. Aha, tam je vidra, tak pojď. Čekej, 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 půjdeme na něj spolu. Aha, tu je. Ale já nemám šipy. Bacha, tam je ten gaz, tam je ten gaz. Už po nás střílí, kde to je? Tamhle, bacha, za náma. Zeky, zdrhej pryč. Tak, já nemůžem. Zdrhej pryč. No, už je strefil, bacha. A má docela sílu, jako. Tak musíš ti střílet čipy, nebo já nemám. A já nemám luku, co? Klím mě za chvilku, teďka, dobrý, už můžu. Vedle. Tyjo, dobře on. Ne, zasah, dobrý. Jak s vrieskou. Vedle. On střelil po mě. No, tak se nedržel mě u mě. Protože on taky pá... Ne, kurňa, jsem ho mohl mít. Hej, kurňa, já se do něj netrefím, když mám ještě šipu. A to je magma cube další. Zase? Hej, já se do něj netrefím, já mám posledních 5 šípů. Já ani kašu. Mám jeden magma cream. Já ti jdu pomoct. Druhý. Bacha hlavně na pigmene. Svině. Já je tady pobiju. Co, co má hitnu pigmena, já jsem se takhle. Krýt je. Magma cube. Hej, on tady... Já na toho vidra. Čekej, kde jsi? Jo, tam jsi. Čekej, čekej na mě, čekej na mě, čekej na mě. Počkej, mu možná skočí dolů a tím se hitne. Skočí dolů?
Hej, bacha, tam je další gast. No já vidím. Už jde po nás, už jde po nás. Kámo, končíš. Hezky jsem to odstřelil tu kouli šípem. No a teraz byl dobrý lak. Zase? Jo, je lak, já nemůžu střílet. A já mám poslední dva šípy, nemáš nějaký šípy? Hm, ne. Ups, už po nás zase jede. Hezky jsem se vyhnul. Kde je ten? No, ten byl nějak ještě dál za tím gastem, kde? A tu je on. Já jsem ho ztratil. To tam je. Počkej, já zkusím nalaká, aby spadnul dolů. Hej, umře v lávě nebo ne? Nevím, asi skorně. Já nevím, že jsem ho zkusil nalákat do té lávy, tam bychom ho lehce dostali. Ale dobré, srať. Jdeš nahoru? Nebo chápu, ten schodí dolů, já tam jdu netka, když tak za tebou. Kuk. Kde je? Tady není. Bacha, je tam. Hlava na jednu. Už je hitnu. Druhej. Jo, pomoc. Je dobrý, ale mě taky dostal, počkej. Mě taky dostal. Bacha. Jo, ale tam je normální, Jdeš pryč. Jo, vím. Tohle co mám, se tě dolů. Dvě ne, srdí. Ještě tenhle. Ještě tenhle tady po mně jede. Dvě srdíčka, tři. Pomoc. Chceš nějaký jídlo? Mám 28 prasečích. Ne, já mám. Bacha, gast. Nevšimni si mě, já to nejsem. Hej, on kolem mě prolítáme na druhé straně, ale nevšimni si mě, to je dobrý. Tak jdeme na těchto tu divinou. Bacha, je tam normální skeleton, takže bacha. Prdele. Matrix. Mother. Ale bacha, je tam normální skeleton u těch blazů, takže bacha. Tam je bacha, tam... už nás lidí, bacha. Blaze už hoří. Aha, já jich stadě uvidím. Kurňa. Píko, tady to je jenom stream, že? Proč si dal normál, proč si nedal jenom easy? Je. Prdele. Já zkusím zničit toho gasta, ten mě tady otravuje. Vedle. Pojď sem, šmejde. Šipy. Vedle. Já ho trafím. Chceš nějaký šipy? No daj mi, já ho trafím. Já mám ale taky už jeho málo, počkej. Pojď sem dolů. Mám dva šipy. No, tady máš ty dole, hodně se despawnou kvůli výbuchu. Tam je skeleton, nechceš jí pomoct s ním? Bacha. Ten, Dylan. Někde čekáme za tím rohem oba dva. Kurňa. Já už jsem ho nevíc trefil. Ten tam. Rašnem to. Bacha, tam je další vidr skeleton. Já vím. Ale zatím po nás nejde, takže to je dobrý. Počkej, on jde po tobě, či abych ho mohl zkusit sundat. Je, už hořím, zpátky. Tak, já jsem to přeskočil tam. A tam je ten gast. Kde? Bacha, tam je vidr skeleton. A normální skeleton. Skrysa. Sekir, tady to bude ještě náhodně ostrý. Kde je gast? Kuk. Já nevidím, kde. Bacha, za tebou. Dobrý, jedet. Ráš. Bacha, skeleton, tě jenom odstřelí. Já ho sundám. Dobrý, skeleton je mrtvý. Kde je tam ten debil? Kde je Blaze? Tady není. Bacha. Aha. Tyjo, to je dobrý. A jde po tobě jak... Hezky. A spadlo to, co mě tak blbě. Aha, tam je. Tam je spawner, kámo. Kde? No tam. A jo, vidím ho, je tam spawn. Jdem tam. Aha, XP. Bacha, ať neumřeme. No ale tady se nedostaneme, musíme to obejít jakoby. Myslíš, že tam je spawn? Já vlastně nevím. Ne, to je jenom normální cesta. To je jenom normální cesta, tady není spawn. Tak jdeme. Tak jdi taky byli teďka někde tři, nezapomeň. Aha, tam je další ten boys. Kde? Tam. Aj Vader skeleton, aj normální skeleton. Normálního skeletona si pamatuju, že se... Vím, se nedostaneme, my to musíme ještě obejít. Hej, já tady skoro nic nevidím, tady napřed. Já si, počkej, já si zasnu. A tady nic nevidím. A už vidím. Takže boys, skeleton. Vader skeleton a boys. A tam je další vidr. Vidím ho. Ej, těch vidr skeletonů je tady dost, já mohu něco padnout. Okay, tak. Bacha na blaze, oběhnem si to, pojď. Rašnem si to. Tak, mrtvý. A hlava nič. Nespadla? Není ani dole? Není, škoda. Ne, tam je magma cream dole, já tam pro něj jdu. Dobre. Já se nažerem. Už není magma cream. Hej, co mě hitlo? Asi ten vidr efekt ještě. Já žádnýho vidra nemám, já jsem prostě skočil, zabil jsem magma creama a pak něco hitlo. Já možná magma cream tě hitlo ještě. A víš, co je dobrý, furt vidím na portál. Bacha, běž pryč. No, říkám ti, běž pryč. To ty jsi dobrý. Mám tě schodil. No, tady by se hezky pro mě proletěl. No kaž.
Bacha, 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 střílí zase. O, to byl Matrix. Jo, on tam letí tak debilně nad tím. Zkusíme kolem něj proběhnout jenom a zabít toho skeletona. Tak pojď. Ráš. Tak, skeleton je mrtvý a tam je spawn. Nalevo od tebe je spawn. Já vidím. Pojď. Hej, to bude ještě hodně hustý. Dobře, ty. Aha, mám te... Máš? Máš tyčku? Mhm. Dej mi ty šípy, co ti padly. Na tomu nepomůžeš, kámo. Mám dva. Tak počkej. Tak se, počkej, já jsem si je zase vzal. A já zase mi tam tyho. Tady je máš. A tady zkusí nějak osvětlit. Provizorně. Tak, počkej, jak já si vyfotím souřadnice. Tak jednu dostal iba. Tam je ten. Tři. F2, 3, mám vyfocení souřadnice, mám je i ve videu, takže to je dobrý. Máme další vydržka, to zase zkusíme dostat, ne? Zase spánu ten dealin. Bacha. On mohl hitl cez ploty. Wow, to letělo dobře. Bacha, gast, za náma je gast. No. A ještě jeden náš plný blaze. Aha, to je další. Jo. Do Chajgora. Vidím ho, já hlídám tady toho vzadu. A já tam na něj nedošáhnu. Nemáš šípy? Ne. Sakra. Je, hej, mě padnul další luk, výborně. Já už mám dva luky. Já mám dvě bojstičky. On je přes ty plotky nemůže střelit, co? Ne. A on je ani takhle nevidí. Teď není naštvaný. Kámo, je už je naštvaný, bacha. Bacha, za tebou. Dobrý, je mrtvej. Jo, a máš si ho trafiť. Ale já jsem ho dostal. Máme tyčku? My nemáme tyčku? Kurňa, dej nám tyčku. Já mám dvě tyčky, tři mám makyuby. Nějaký nether quartz. Já nemám tyčky, ale bacha, ten za tebou. A je tam je další makmakný. Za tím blazem. Je, yeah, gast, tady radši nestojím, tady nestojím. Hej, tam jsou dva blazové, já jdu na toho, co je dole úplně. Ne, nejdu. On už letí nahoru, tam nejdu. Bacha, o třetí. Jdeme pryč, aha. Jdem pryč, já mám 4 srdíčka, 3. Pojď tu. A ještě, počkej, tam je gast, tam nejdu. Pojď tu na toho vidra. A já mám, dva půl srdíčka, já nemůžu, pochop to. Tak jedím hrát s Gastem tu minihru. Jako? Ping-pong. Ping-pong. No ty vole, ale tak s dvomi nebudem hrát. Bacha, dva, tam jsou dva. Jsou tady dva. Kde tam ten žít? Bacha, letí, ten jde po mně, ten střílí po mně. Každý máme jednoho, pojď. Au, yeah. To z něj odbil. Sorry. Hej, tam je další spawn za tím Gastem, vidíš to? Mhm. Já nemám šípky. Tam jsou zase ty spawny. Ještě bychom dal kamo dostat. Je, co hořím, proč hořím? Můžeš mi říct, proč hořím? Já chcem stack šípou iba. I stack šípou si prajem. Možná, hej, proč furt hořím? Kurňa, já umřu, taky. Já umřu, já furt hořím. Já nevím. Aha, ne, skoro jsem ho mal. Hej, teď by ho bylo dobrý dostat. Tref se, prosím. Další znám spawnu, kamo. Kde? Tam vzadu. Nevidím. To je jedno. Bacha, za tebou je blaze, tak ať ti nepřijde dozad. No, tak makrý. Kraju tě, vidím tě. No už se zabí. Je. Yeah. Dobrý lak. Co mě furt tak děsně hituje. Hej, tyjo, teď jsem to málo dostal. Hej, já to tady mám koupil teďka. Hm. Ty piko. Tak sorry. Vidíš. Sorry, to bylo omylem. Čo? A umělím se to odpinknul na tebe. Je ne, glowstone to trefilo. On tady totiž střílí po mně, že jo? Pojď, kurňa, kousek. No, já jsem mal kousek. Hej, já nevím, kdo to na to... Pojď. Ne, nic. Pojď. Ne, nic. Pojď. Jo, yes! Dostal. Hej, vydr skeleton. A ty žít, tak pojď. Mám kamenej meč. Ale to mě je tak na prd. Hej, já mám 3 srdíčka, to je na prd. Ty židak jeden. Hej, tam je další. Ne, tam není spawn. Tak. Tam je spawn. Skeletona Blaze, počkej, zase vyskrýnu. A tam je magma cube, mám spawn ho. Hej, jdem po něho, co bude hodně tvary. Židak. Máš už nějaký ty blazeový tyčky? No, mám. A. Kde jsi? Je tam, kde jsi? Tam je další magma cube. Mám gast, toho si dám, toho si chci dát. A sebral si, jak tady umřel ten gast týr, máš ho? No, ne, nebo on byl... Oh. Ne. Co pak? Proč se odpojil? Vypni difficulty, more. Na mě tam skočili asi traja magma klubovia. No já bych rád, ale já jsem tady v křížové palbě. No, já se nemůžem připojit. A já jsem tady v křížové palbě.
Pomoc! Tak se odpoj. Vidíš, to je dobrý nápad. Disconnect. Haha, zrovna po mě vystřelil. No a... Ale to se nedal, já jsem byl v křížový palbě. Kámo, na mě to skočili tři velké, mám jako mimo radě, mám dvě HP. Vypni difficulty. Tak na mě tam střílel jeden gaz, toho jsem si tam hrál ping-pong a druhý si do mě přidal ze zadu, tak jako. Ale kámo, na mě tam narazili a skočili, kámo. Nula. Tak, mělo by to být vypnutý. Jedno srdíčko mi ostalo. Ubrali jenom dva, ale to tam bylo něco. Hej, já jsem tady byl fakt v křížový palbě, kde jsi? No, já jsem tu dole. Já tu mám kvarc. Kde? Já tě furt nevidím, kurňa, kde jsi? Ty jsi skočil někde dolů? No, hej. Já tě nevidím. Já jsem tady na tom mostě, jak jsme bojovali s těma gástama. No, veď to je blízko tam. Já tu mám veda kvarců. Tam je co? Jo, tam je ten spawn. Tam je furt vidět portál, to je pozitivní. Že furt vidíme na porta. Kolik hej, máš takhle... render? Co? Kolik máš render? 8. Teďka tuši, počkej. No, 8 mám teďka. Počkej, mám autorský textulpek a jde mi to na 30. Hej, tady jak jsme kopali... Hej, tady popadají netherracky, ty vezmu. Hej, tady takový ten pokoj s tou lávou. S tím jedním počkej, bokem lávy. Hej, já už tě vidím. Kde jsi? Tu. Jo, tam jsi. Hej, tak kde to jsme? Tady ten pokoj s tou lávou. Tak se portni. Počorujem trošku nether boy Ricky. Aha, mám nether warty. Máš? Tak je seber. No ne, nechám jich tu. Ne, seber je. Máme doma farmu. No vedi, už kopnu ten sosen pod tím. Sice už nějaký mám, ale... Aha, já tu počorujem ty schody, je to. Nikdy už si mohl robit time lapse na to, jak to tu vyčorujeme. Ne, mě pukl krompač a mám ještě jednu. Již ten zvuk. Chceš krumpáč? Hele, mám čestku. Ne, máme. Mám? Máš? Jo, zlatý brnění na koně, zlatá cihla, zlatý meč. Tady jsou schody dolů, možná se potkáme. O, to je hodně hluboký. To bylo nějaké sedlo pigmina, nebo všetko zlaté. No, nether warty. A to zjistí, ahoj. Berší ten soul sand? Ty jsi už nějaký mám, ale tak čo, hodí se. Tady nether brick. Tak nějaký netherbricky můžeme vzít, to je pravda. No, já jsem to tu vyčaroval. Tu čestku si vzal? Jakou? Tady vzadu je čestka. Kde? No, když půjdeš, jak jsem přišel z té chodby, tak na druhou stranu, když půjdeš. Tady prokypuje láva. Ha? Diamant! Čo, ukáž. Huhu. A tady další čestka. Já jsem tě vyčaroval. Hlavně nekopej nad sebe, hlavně nekopej teďka nad sebe. No a? Mám sedlo, zlatou no, čistku a železo, tak, beru železo, byla tam máva. No a? A tady to asi nikam dál nevede, ne? Aha, mám zlatou čistku, si potom nasadím. Proč? Si nech tu železnou, ne? No veď, ale keď se mi zničí, já se tu jen vyčarovat, aspoň trošku. Potom vyčarovat, tím ti neprasný kromp. Co? Já se ale nechci zničit, já ho mám ještě docela dost. No veď, já. Tak jestli chceš, tak já ti ho dám. Ne, já, tak... já to jdu proskoumat a dám ti krumpáč. Ne, tak si ho nechaj, já mám. A mám plný inventár aj. To počkej, já něco vyhodím. Tak vyhoď třeba to sedlo, co si vzal. To nějak nepotřebujem sedlo. No, já si ho nechám na koně, vyhodím hojnu. Hojny mám hnusť. No, za stojky nemám, asi staky, dva staky. Dvě staky budeme od toho nedebriko, mám aj nějaké schody, aj... A platy nemám, to jsem už nevajdole. Kolik bereme těch nedrbriků? No já budu mít dva staky. Keď to dokopem. Požižíš ten shift? Nevím, keby náhodou. Co by tady bylo? Co ty věš? No mě bacha, tam nic nepřijde dozad, jo? No tam nic nepřijde, obo je peaceful. A jo, vlastně. Ty jo, to tam bylo docela hustý, co? Já mohl jedným srdíčkom tam. No tak já jsem tam zase byl v křížovej palbě, se potom klidně mrkni na video, já jsem tam taky neměl zrovna jednoduchý. Já jsem to mohl aj natáčať. Mohl, že tam mám ještě ten let's build, to je zrenderovaný. Let's build? Mhm. Jo, ten myslíš ten svůj let's build. Jsem si teďka říkal, že jsem nedělal nějakou blbost, když jsem to napadnul. Tak, já jsem to tu už dokopal, mám dvě staky, takže... Já mám staka 14 teďka, to bude stačit, ne? No mám dokopat do toho druhého staku.
To já se už ale nevydrží krumpáč. A tady jsem přišel já tady z toho směru teďka. Tady jsou ty velký schody nahoru. Aha, čestka. Kde? 7 ironů, iron horse to, tak vyhodím gravel a vyhodím. Tam je další. Vždycky je jedna čestka, vždycky v té chodbě jsou další, takže čestka. Zlatý meč už mám, nedrvarty 6. No tak beru. Zbytek tady nechám, co myslíš? Já to často zoberem. A ty sedla, no ty je... Tak já mám už když tak dvě sedla. Tak... Mám zlatý brnění na koně a dva zlatý meče, tak. Tak já mám iron horse. Armor. Takže to je dobré. Na koně bych mohl jíst. Se pozrieť. Jedu na koni. Já počuji. Tady jsem právě šel já na... dolů tady takhle. Já počuji ty schody. Ne, daj mi ty schody. Tak jak se mám asi dostat nahoru? No tak já to právě jdem čarovat. Tak běž. Takže teďka bude hezký pěkný záběr na zekyra jak kope. Až ti prasknu krumpáč, tak řekni, když já už ho mám taky takový napůl zničený, ale... Tak mám těch schodů 27, ty jsem ještě nějaké učeroval, a co jsi dělal? Mám dva, ještě. Tak mi choď. Máš je tam. Máš je? Mhm. Tak, co je tady tak... za tím oknem? Tam je hodně ghoston, tam bych klidně šel. Ten ghoston, no. Počkej. Jak se mám dostat nahoru, já takhle. Mě nejka jenom zajímá, co je tam. Já tady budu mít ghoston. No to je brata, ale často zoberím. Jo, jsem já tady minule našel tu, to bylo jak jsem našel tu první. Ta, já teďka nevím, odkud jsem přišel, to je problém. Já zkusím jít tady na druhou stranu, než jsi šel ty. To jsou nějaké schody. No, schody. Jo, rozcestí. A další čistka. Další. Dvě zlata, 4 nedrvarty, flint and steel a další diamant. Aha, tu čestu zaber a spawner mám. Máš? Mhm. Tak já si ho odfotím to. A osvětli to ještě, tak a to líp najdeme taky. Hotovo, mistře. OK, tady další cesta dolů. Ne, není cesta dolů, tady cesta rovně. Jak myslíš? A tady je konec, co pak tu je? Hezkýho. Oh, pěkný, pěkný. Hej, tady je glowstone, ale ten se mi brát nechce, ten je na plavou. Kde jsi? Já jsem šel na druhou stranu než ty, já jsem šel o to druhou chodbou. Aha, ďalšie nedvarty. Máš? Tady jsou hnědý hobby, mám je vzít? Možná, že chceš. Jsou v druhé místa, já už ale nemám moc místa, tak ale já vezmu. Nedvarty jsou v druhé na té otvary. Hlavně, to je akvart. A já teďka nevím, kudy vám jsem přišel. To je problém. Jo, tady si to pamatuju, tady jsme se rozdělili. A ty jsi šel potom nějak, šel jsi kolem lávy? No, ta lovová místnost. Tam je co? Tam je tak něco? Tady je hlína, tady jsme začínali, tady tak jsme byli ty... Tady je první spawn, já jsem u prvního spawnu. A tu si. Jdeme domů, bo už mám plný inventár. Já taky. Ne, už jsem taky plný, ještě ho sice moc plný nemám, ale už jsem taky plný. Tak kde je portál? Počkej, já musím počkat, co mi to tam načte. Podle mě je tam někde tím směrem. Mhm, to si to pamätám. Tady je ten první spawner. On je tu. Kde? Čekej, já tě nevidím. Tu týmto smerom. A tu jsme fightili s tými. Tam je ten první spawner, tam. Jako když půjdeš přímo rovně, jak by byl ten první spawner. Ne, počkej, tu nie je tu. Tady jsme přeskakovali, tady si to pamatuju, že jsem to málem neskočil. Jo, tam je portál, vidím ho. No. Tam jakoby, tam je tím směrem, jak koukám. Skáčem dolů? No, těsně do ohně. Tam je kvarc. Tak já to už tak seberu. Mám to. Já tady by se dobře potom těžili ty nederbriky, tady to je velký. No, je to, co jsme to, co jsi tu umřel, tak odplatím to, souřadnice ještě. Proč to je zbytečný, ne? Vidíme, no. Zbytečný souřadnice. No, dobře, už ne. Čekej, no. Mhm, já čemu budu muset tak postavit to. Ne, tak tu tady... Proč ne, stejně už se vracíme. Já tu jdem stavit most. O, a tady to je hustý, vidíš ty lávový proudy, tyhle jsou hustý. Za tebou. Jo, postav jsem, vidíš? A víš, tady nechtěl, abych jenom skočil, vidíš, jak jsem vám teďka ulehčil práci. Dobré.
Já to tady ještě osvětlím, ať víme, kde to je. Ať to najdem. No, jsem se trošku netrafil, to je jedno. Chceš nějakou hlínu? Ne. Jo, ty máš shooter. Juhu. Makej, už tady slyším Gasta. No, už to je. Radši se šutem tady půjdu. Tu čubu. Co? Já jsem viděl toho, vidíš toho? Co? Nevím. Vidra. No. A já jsem ho viděl úplně Indiana, se posunul tak ho... A se byl nějaký lak. Auto, preč. Aspoň tak 20 bokov jsem je přesunul, aby z toho, aby chodil. Maybe si lak. Asi jo. Tam je ta hlína, jak jsem se dostával nahoru, tam je další hlína, jak jsem se dostával nahoru. Ty ale, já si myslím, že je celkem úspěšný, a na to akorát tak jsem jednou umřel. A Enderman. Kde? Čorka. Enderman. A tam je Creeper. A tam je hoří, teďka dohořil skeleton, ale já jdu na toho Creepera ještě. Já jdem na toho Endermana. Ale víš, to je příjemný. Či bože, on se odportuje a zombie, který nehorí. A to je čo toto tu. Není třeba jenom zase lak? Tak pojď Enderman. Nebo nemáte zombie k přilbu, že ono, když mají ty příšení přilbu, tak nehoří. Tak se neportuj, ti debil. Tak si bože. Chceš pomoc? Já chcem zabít, on se portuje. Já mu jdu dozad. Pojď, pojďme se na něj. Ano, to nefunguje. Ty, na, yeah. Ne. Je, yeah, tam je za náma. Kde? Hej, on je náš u baráku. Pojď preč, prosím. Já jdu na toho Endermana, zkusím jít na toho Endermana, pojď sem. Koukám na tebe, je, teď je někde v patře. Bacha, teď je bozomba. Je lak, teď je lak. Já radši ustupuju. Aha, už hoří. A já jsem si ho ještě hitnul. O, ten je nějak šikmo. Ten člověk je úplně nějak šikmo. A peru a nič. Zabil jsem Endermana? No a peru a nič. A tu je ještě něco. Aha, Creeper. Zdrhej. Creeper v baráku ve druhým patře. No, a ty prej... To je další Creeper? A je Creeper v druhým patře, jo, tak bacha, kdybys tam někdo potom šel. Aha, ten Creeper vybuchl, keď jsem byl od něho pár bokov. A bacha, potom ještě v druhým patře Creeper, kdybys tam náhodou šel, tak a se nalekneš. No a tam ani nepojdem, nebo, víš, nejsou schody. Teď už je tam děláš. Je tam Creeper. Tak já si počkám, jestli se ozval výbuch nebo ne. Je tam? Sepa. Pojď preč. Pojď preč domů. Pojď do vody, počkej, nalákáme ho do vody, tam nic neudělá. Aha. Ale mám ho HP. Aha, a koukej no. XP. Tak co teďka? Už to asi ukončím, máme nahráno 41 minut a mám plný inventář. A já ani už gunpowder nemůžem zabrat. Zaber například toto. Já tu vidím zahrabat tuto díru. Jakou díru? Já tu do díru. Chceš nějakou hlínu? Já mám ještě přes tak hlíny. No tak mi hoď. Tady a ty máš ještě takhle půl staku. Dobré, už. A ještě tady je hlína nahoře. No už jo, mě zaberím, to je jedno. Tak já pro něj zase jdu. Přece jenom půl staku hlíny se nemusí spavnout. Nemáme tu okvizečku jako na serveri. Bohužel. Mentička. Pozor. Ty jsi se to nemohl položit. Pohodě. Dobré. Tak jo. Tak trošku to zprírodníme. Dobré. Tak to si myslel, že to může být. Se najem ještě. Pozorujem posledné. Chceš ještě nějaký? Ne, já mám 25. Tak pojď, já se jdem vyprázdnit. Vypni tu. Já vypním opěř, abo vypni ho. Teraz nakonec dělo, abo tam to zase přijde něco do líti. Čekej, tak. Já tady uklidím ten diamant, kolik máš diamantů? Jeden. Taky. Takže zlato, železo. Normálně. Kvarc. Dáme kvarc, toho věci z toho. Tak to daj k tým zácným zatiaľ, tu je glowstone, tu je kvarc, tu je tento kvarc, tu je tento glowstone. Sugar. Zlatý meče, ty už sa nevejdou. Tak to daj k tým zácným tie. Také blbosti, ja mám veľa toho kvarcu. Okay. Čo hádžeš? No, skoro som ničil, jeden blok. Nebo dva. Tak počkej, jak já vydám ty meče zlatý.
Počkej, nie, toto Magma Cube tu dám k tým zásným a ten Oby. Nether Brick je toto tu dám tiež zatiaľ. Aj ten Nether Barty. Ja by som sa možno aj vrhol teraz offscreen na squad. Neviem. Tak jestli, já už ale budu muset jít, tak jestli chceš, tak ti je můžu nechat spuštěný server. Tak nie, to som nechce. To dám ďalšiu čest. Abo vieš čo, dáme to. Tady. Tie veci z Netheru tam. Aj tieto tu hodiny. Tady si spojím luky, aby jsem ho měl opravený. A kompletní luk, paráda. Počkejte, tady? Jo. Co ještě tady je to? Tam mám ten zapalovač. Tak pojď, tak to je... Ne, mě to nejde zobrať. Dobrý. Tak to ukončíme? Počkaj. On to tu a čo tu mám ešte pri sebe nejaké hovadiny? Tak tu dám sem. No, dobre. Poď. Môžem? Keď mi to zaprvé však ukončíme, ďakujem vám za skrinutí, ufáme, že sa vám video líbilo. Sa ste sa u toho moc nenudili, mi to rozhodne ne, co? No, nie. Bolo teda zase nieco. Ale nic, a kam jsi... Pavouk! To bylo... Byl jenom pavouk. No. Ale nic, tak jo, tak my se s vámi loučíme a zase někdy... Ahoj! Čus!